Ahoj, jmenuji se Bára Martinkovičová a pracuji v Ústavu pro jazyk český. Z názvu mého pracoviště částečně vyplývá, čím se dnes budeme zabývat. V následující půl hodince si projdeme částečně epidemickou slovní zásobu. Mimo jiné se dozvíte, jakým způsobem skloňovat slovo koronavirus a nebo jak se zapisuje název nemoci COVID-19. Ale přesto vám nebudu dávat ani žádné online diktáty, a vlastně to nebude úplně tak ani přednáška o jazyce. Já bych se totiž chtěla zaměřit na praktický aspekt věci, který souvisí s dnešními omezeními. Je mi totiž jasné, že učit se a snažit se všechno pochopit sám doma bez pomoci učitele asi nebude úplně jednoduché. A proto bych vám chtěla představit jeden zdroj informací o jazyce, který je online, takže stačí, když budete mít doma připojení k internetu. Jedná se o internetovou jazykovou příručku. Chtěla bych vám ukázat, jak s ní co nejefektivněji pracovat, jakým způsobem v ní vyhledávat, co v ní vyhledávat a co naopak ne, tak abyste si dokázali při plnění pracovních listů a domácích úkolů poradit aspoň částečně sami doma. Krátce se zmíním také o jazykovém poradenství, které s internetovou jazykovou příručkou velice úzce souvisí. A potom na závěr bych vám dala nějaké tipy na další jazykové online zdroje, které by vám mohly být také k užitku. Takže pojďme na to. Sice už jsme na webové stránce internetové jazykové příručky, ale na začátek vám ještě pustím prezentaci. V níž krátce zabrousím do historie jednak jazykové poradny a jednak internetové jazykové příručky. Tahle krátká exkurze nám totiž pomůže pochopit některé souvislosti, které potom zužitkujeme při dalším vysvětlování a vyhledávání. Vrátíme se více než 100 let dozadu, konkrétně do roku 1916, kdy začíná vycházet jazykovědný časopis Naše řeč. Tady tento časopis se zabýval jazykovou kulturou a nebyl určený jenom jazykovědcům, ale vůbec celé široké veřejnosti. Lidé redakci psali mnoho dopisů, včetně dotazů, jak co správně říkat nebo psát, a redakce na tady tyto dotazy odpovídala na zadních stránkách časopisu. Jak to v praxi vypadalo? V roce 1916, takže vám nezbývá nic jiného, než vzít do ruky tušku a papír, no a potom s dopisem hurá na poštu a poslat dopis redakci. V redakci vám potom odepisovali adresně, ale jak vidíte, přesto anonymizovaně. Ty příspěvky jsou adresované například panu AK nebo panu DRM. Kdyby vás zajímalo, na co se lidé před 100 lety ptali, tak si můžete jednak proběhnout tady ty úryvky, co jsem vám vybrala, které se týkají knoflíkolíce a otravného bacilu, slova ovlivnit je ovlivněn. Ale můžete se také podívat přímo do archivu Naší řeči. Ten je totiž taky digitalizovaný, takže ho snadno najdete na internetu. Vývoj poradny byl hodně spjatý s vývojem médií. Počátky poradenství byly docela pochopitelně papírové. To se změnilo zhruba v polovině minulého století, protože do poradny byla zavedena telefonická linka. No a další revoluce potom znamenalo zavedení internetu a možnost ptát se jazykové poradny po e-mailu. A nicméně ten nárůst e-mailů po roce 2000 byl opravdu ohromný. No a zájem o jazykové rady online byl značný a poradenští pracovníci téměř nestíhali odpovídat. Takže se samozřejmě vymýšlelo, co s tím. Nejdříve byly na webu Ústavu pro jazyk český zveřejněny odpovědi na nejčastěji pokládané dotazy. A od toho už byl potom jenom krůček k tomu, aby vznikla myšlenka na vytvoření internetové jazykové příručky. Nevím, kolik z vás ji zná nebo dokonce používá, ale doufám, že velká část o ní alespoň na hodinách češtiny už něco zaslechla. Pojďme se tedy podívat na tu samotnou příručku a jakým způsobem s ní pracovat. Ta webová stránka je prirucka.ujc.cas.cz.
Kdo by si nedokázal zapamatovat, no, pro koho by byla prostě ta webová adresa příliš složitá, tak stačí si zadat do vyhledávače internetová jazyková příručka. No a je to hned ten první odkaz, který tam na vás vyběhne. Tak, takhle vypadá ta úvodní stránka příručky. Já se tady hodím trošku na stranu, abyste měli výhled na ty důležité informace. Tak, tady ten levý sloupeček, ten, když budete chtít, tak si ho proběhněte sami. Jsou tam informace například o statistikách návštěvnosti, ale taky o vyhledávání v příručce a hlavně o interpretaci některých údajů v příručce. Ale pro nás tam není teď nic až tak podstatného. My se budeme zabývat hlavně tou praktickou částí, takže se podíváme tady na ta dvě vyhledávací okna. Jedno vyhledávací okno je pro slovníkovou část a jedno vyhledávací okno máte pro výkladovou část. Začneme tou slovníkovou částí. Ta slovníková část slouží pro rychlé vyhledávání, pro vyhledávání konkrétních slov anebo i tvarů slov. Tak, já jsem vám slibovala. Slibovala jsem vám koronavirus, ale podíváme se nejdřív na virus, protože u tohoto slova je obsaženo mnohem víc informací. Takhle vypadá, já vám tady budu muset scrollovat. Takhle vypadá celé to heslo v internetové jazykové příručce. Je důležité teda vědět, že ne všechna hesla mají úplně stejnou podobu. Trošku jinak budou vypadat hesla podstatná jména, trošku jinak jsou zpracovaná slovesa a trošku něco jiného potom najdete u jiných slovních druhů. Samozřejmě všechna hesla mají společné to, že v záhlaví máte to samotné heslo větším tučným písmem a také úplně u všech hesel v příručce je dělení slov. Tady to dělení slov, to znamená, na jakém místě můžete to slovo na konci řádku rozdělit, kde to je možné. Tak, potom tady vidíte, že máme položku vyplněnou lze i. Tady v té položce lze i jsou zachyceny pravopisné, tvarotvorné a také slovotvorné varianty. Tady vidíte, že je ten odkaz, že ta varianta má aktivní odkaz, takže když na ní klikneme, tak se dostaneme do druhého hesla. Je to proto, nebo vir a virus jsou samostatná hesla proto, že nemají stejné skloňování, takže každé z těch hesel musí mít tady takovou samostatnou skloňovací tabulku, ve které se dostaneme za chviličku. Trošičku jinak to vypadá třeba u pravopisných variant. Když si zadáte vitamin, tak vidíte, že tady ta položka lze i je taky vyplněná. Ale je tam ten odkaz, nebo to slovo vlastně není prolinkováno do samostatného hesla. Je to proto, že skloňování vitamin a vitamín je úplně stejné. Jediný ten rozdíl je v délce toho i. Tak, vrátíme se k našemu slovu virus. Tak, ale ještě trošku předčasně, protože ještě jsem chtěla upozornit na to, že někdy bývá vyplněná položka pod tím lze i jiné je. V té položce jiné je máte slova, jsou tam vlastně výrazy, které by se mohly splést s tím daným klíčovým slovem, které jste hledali. Vlastně explicitně se na to upozorňuje, tak já se ještě vrátím do toho vedlejšího okna. A takovým příkladem by mohlo být třeba přídavné jméno Benátky. Vidíte, že tady ta položka jiné je obsahuje přídavné jméno Benátecký. Možná, že někteří si kladou otázku, jaký je teda v tom vlastně rozdíl Benátecký, a odpověď se skrývá hned vlastně pod tím klíčovým slovem. Tady někdy bývá významové rozlišení. A tady vidíte, že přídavné jméno Benátský se vztahuje k italským Benátkám. Zatímco to Benátecký se doporučuje používat v souvislosti s českou obcí Benátky. Tak, teď už se můžeme vrátit k našemu slovu virus.
Tak vidíte, že další položkou, která je tady vyplněná, je rod. Ten rod se vyplňuje jenom u podstatných jmen. A hned pod tím rodem potom následuje skloňovací tabulka, kde máte to slovo vyskloňováno ve všech 7 pádech, v jednotném i v množném čísle. No a vidíte, že virus, a stejně tak je to i s koronavirem, se dá skloňovat dvojím způsobem. Jednak můžete odtrhnout tady to us a mít skloňování virus viru, anebo tam to us zůstává a je virus virusu. Tak, když se podíváme pod tu tabulku, tak ne ve všech heslech, ale v mnoha heslech naleznete potom příklady. Tady musím říct, že je důležité si uvědomit, že internetová jazyková příručka není slovník. Slovník vám vlastně uvádí nějaká prototypická spojení, v okolí vlastně uvádí nějaké okolí slov, které se nejčastěji objevuje okolo těch klíčových slov, co hledáte. Ale příručka nejčastěji v těch příkladech uvádí nějaké další problémové jevy, které s tím slovem souvisí. A tady vidíte, že ty příklady ilustrují hlavně to skloňování problematické a potom ten poslední příklad ilustruje zápis zkratky HIV. Tak je, myslím si, že je dobré říct, že ty příklady jsou taky prohledávatelné. Takže vlastně se může stát, že některá věc vlastně není samostatným klíčovým slovem, a nebo máte třeba nějaké problematické spojení, které může působit potíže třeba z hlediska psaní velkých písmen a nebude vám úplně jasné z výkladu výkladové části, ke které se dostaneme za chvíli, jakým způsobem to vaše konkrétní spojení psát. Tak v takovém případě je dobré vyzkoušet i tu příkladovou část, nebo vůbec zadat něco do toho vyhledávacího okna slovníkové části a doufat, že třeba najdete něco v těch příkladech. A si zadáme třeba slibovaný covid, tak vidíte, že to není samostatné heslo. A heslo je koronavirus a pod tady tím heslem máte v příkladech koronavirus způsobující COVID-19. Tady jenom upozorním na to, možná jste si toho sami všimli, že ten doporučovaný zápis se liší od toho, co často vídáme v novinách. V těch novinách to velice často vídáme zapsáno špatně, protože buď se píšou v novinách všechna písmena velká, nebo první velké písmeno to C, ale mělo by být všechno malým. Tak jo, ještě než se vrátím k našemu slovu virus, tak ještě zadám spojení. Tak víte, jakému městu se říká Hanácké Benátky? Slyšel to někdo z vás? Je to Litovel. Je to Litovel, o které se teď v médiích také často píše. A tu přezdívku Hanácké Benátky Litovli vynesla skutečnost, že je umístěna na ramenech řeky Moravy. Tak. Tady u hesla virus vidíme i vyplněnou poznámku k heslu. Ta se doplňuje také výběrově a v té poznámce k heslu potom můžete najít nějaké další doplňující informace k těm dalším věcem, které vlastně byly zmíněny výše. Tady třeba ta poznámka se vztahuje ke skloňování a vlastně zpřesňuje, jakým způsobem bychom měli slovo virus skloňovat v odborném vyjadřování. Tak a poslední položkou jsou prokliky do slovníku. Už jsem to zmínila, internetová jazyková příručka není slovník. Proto jsem vlastně na začátku dělala celou tu exkurzi do historie, aby bylo zřejmé, jakým způsobem ta příručka vznikala a že je vlastně úzce spjatá s jazykovým poradenstvím. Od slovníku se liší zejména tím, že systematicky nespracovává výklady významu slov, což je vlastně hlavním úkolem slovníku. Když budete chtít znát význam, tak se
do příručky můžete podívat. A to proto, že my vlastně v té příručce máme prokliky hned do tří slovníků. Jednak do akademického slovníku cizích slov, jednak do slovníku spisovné češtiny pro školu a veřejnost, který budete znát ze školy, je to ten jednosvazkový, a potom do staršího slovníku spisovného jazyka českého. A slovníky se dají takto hezky otevřít pod sebou, takže můžete vlastně srovnávat navzájem ty významy mezi sebou, můžete srovnávat stylové charakteristiky a jsou tady potom uvedeny i nějaké další příklady právě těch prototypických spojení těch slov. A upozorním ještě na stylovou charakteristiku. Vzhledem k tomu, že internetová jazyková příručka, jak jsem říkala, neuvádí systematicky ty výklady významu, tak neuvádí systematicky ani stylovou charakteristiku, protože stylová charakteristika je součástí významu. Proč to vlastně říkám? Protože lidé si často myslí, že co je v internetové jazykové příručce, tak to je správně a je to taky spisovně. Což není vůbec pravda. Teda ona ostatně tohle není pravda ani ve slovnících, protože byť ty starší slovníky v sobě obsahují slovo spisovný, tak neobsahují jenom výhradně spisovnou slovní zásobu. A o to víc to platí pro příručku. Příručka vlastně zachycuje pravopisně, tvartvorně, slovotvorně problematické jevy a to i u slov, která nejsou neutrální. Tak já jsem přemýšlela, jaké slovo z té epidemické slovní zásoby vybrat. A přiznám se, že tady jsem trošku váhala, aby to vlastně to slovo nebylo neutrální a aby současně bylo i v té příručce. A vzpomněla jsem si jen na karanténu. Tak to karanténa sama o sobě v internetové jazykové příručce není, protože je to teď aktuální výraz, který s karanténou a společně s epidemií potom odejde. Ale obsahuje, nebo je vlastně složena ze slov karanténa a slova harant. A je vám asi jasné, že slovo harant úplně neutrální nebude. Tady v případě haranta máte proklik do slovníku a tady ve slovníku, až vlastně v tom slovníku se dozvíte, že jde o výraz obecně český a expresivní. A potom si musíte pozor dát na výrazy, které ten proklik do slovníku nemají. To je opravdu žádné slovo souvisící s aktuální situací, jsem nevymyslela. Ale napadlo mě jiné aktuální slovo, lítačka, tedy s tím malým L. A tady vidíte, že proklik do slovníku, kde byste se dozvěděli něco o stylové informaci, nemáte. A jak jsem říkala, příručka význam a stylovou informaci systematicky nezachycuje. U některých slov se jí dozvíte, většinou třeba u nějakých neologismů, tedy nových slov, ale systematicky tam zpracována tady není. Tak to bychom měli ty prokliky do slovníku. Tak a vlastně poslední věc, na kterou můžu u toho hesla upozornit, jsou tady ta číslička. Asi jste se všimli, že u jednotlivých položek se objevují různá čísla, promodřená, takže se na ně dá taky kliknout. A tady dole pod heslem máte vlastně seznam těch čísel a máte název kapitoly z výkladové části, do které se dá prokliknout. Třeba tady nahoře, ta jednička, vidíte, je uvedená u dělení toho slova a dá se prokliknout do výkladové části, která se věnuje dělení slov. Tady vlastně nahoře vám zůstane otevřené to heslo, které vás zajímalo a tady dole si můžete otevřít tu příslušnou část ve výkladové části. Tak. Než se ale vrhneme na výkladovou část, tak já vám ještě ukážu nějaké další slovní druhy, abyste měli představu o tom, jak jsou tady ty jiné slovní druhy zpracovány. Tak po podstatných jménech máme přídavná jména, takže se podíváme třeba na slovo epidemický. A vidíte, že tady už nejsou ty skloňovací tabulky, protože by musely být čtyři a už by se to sem všechno nevyšlo. Tak tady máme vlastně jenom dělení toho slova, příklad a potom prokliky do slovníku.
Tak u některých přídavných jmen, kde to vlastně je možné, máte potom ještě uvedeno stupňování. Třeba u závažní máte potom druhý stupeň závažnější, třetí stupeň nejzávažnější. A můžete si všimnout, že tady máte u toho stupňování i proklik do příslušné kapitolky výkladové části. Tak, potom, když si zadáme nějaké zájmeno, vidíte, tady se nám vrátily zase ty tabulky. Nejsou úplně u všech zájmen, jen u některých, ale budou právě u těch, které budete ve škole potřebovat. U těch problematických, jako je týž, ten týž, jež, jenž, ty tabulky najdete, takže se tam můžete potom poradit. Potom nějakou číslovku zadám. Máte také skloňovací tabulku, ale ty skloňovací tabulky se objevují jenom u základních číslovek, u žádných druhů potom už ne. Tak a potom ještě nějaké sloveso. Teď se v médiích hodně objevuje trasovat. A tady vlastně u těch sloves máte uvedeny určité údaje z časování toho slovesa. Jednak tady máte první, druhou, třetí osobu, oznamovacího způsobu, přítomného času, jednotného a množného čísla. Potom pod tím máte vždy rozkazovací způsob, pak je uvedeno příčestí činné, příčestí trpné, přechodníky a dole máte verbální substantivum. To je podstatné jméno, které lze od toho slovesa odvodit. Potom v příkladech bývají uvedeny nějaké třeba problematické vazby. Třeba u slovesa obchodovat by tam mělo být, že se obchoduje s něčím, nikoliv obchoduje něčím. Tak, potom už nebudu zabíhat do dalších slovních druhů. U příslovcí máte také stupňování a potom u těch dalších slovních druhů už vlastně žádné specifické jevy mě nenapadají, co by se tam uváděly. Poslední věc, kterou dodám, je, že se některé další údaje uvádějí výběrově. Možná jste si u vitamínu všimli, že tam byla uvedená výslovnost. Potom bývá výběrově uváděna někdy frazeologie, původ toho slova a občas se objevuje i význam nebo ta stylová charakteristika. Ta bývá jenom vlastně v poznámce k heslu, když tam někde je, pokud se nemýlím. Tak, pojďme se podívat tady ještě do výkladové části. Ta výkladová část má tady také vyhledávací okno a tam to možná s tím vyhledáváním bude maličko složitější, protože vy musíte samozřejmě vědět, co konkrétně hledáte, jak se ten daný jev jmenuje, co hledáte. Což nemusí být vždycky zřejmé. Když si zadáte třeba slovo adresa, tak vidíte, že vám tady vyjelo hned několik kapitol. A je jasné z názvu těch kapitol, že ne úplně všechny budou asi relevantní. Pravděpodobně budete vyhledávat buď tu kapitolku adresy, anebo kapitolku grafická úprava dopisu. Tady v těch kapitolkách nahoře ty vám tady vyběhly, protože ta adresa tam asi bude uvedená v rámci příkladů. Tak když se vám nepodaří vyhledat, co potřebujete prostřednictvím tady toho okýnka, tak můžete vyhledávat přímo v těch kapitolách. A tady vlastně máte uvedeny ty obecné rámcové kapitoly a potom, když si kliknete na jednotlivé kapitoly, tak ještě máte seznam potom podkapitol, ve kterých můžete hledat. Tak já si tady otevřu čárku, protože ještě upozorním na to, že i některé podkapitoly můžou být poměrně široké a je potom potřeba si na tu kapitolu ještě kliknout a podívat se potom přímo do ní. Třeba je jasné, že psaní čárky ve větě jednoduché bude zahrnovat opravdu velkou oblast. Takže když si na to kliknete, tak tady vidíte, že ještě těch podkapitol pod tím je opravdu spousta, spousta. Tak, já s vámi jenom v rychlosti proběhnu ty hlavní rámcové kapitoly, abyste měli představu, co se v té výkladové části skrývá. Ale samozřejmě úplně nejlepší by bylo, kdybyste si to potom proběhli sami, abyste měli představu, co tam hledat. A na prvním místě tady je výslovnost.
Potom máte hned tři pravopisné kapitolky. První pravopisná kapitolka se věnuje hláskům a písmenům. Tam najdete například, jak psát ve slovech SZ, nebo jakým způsobem, nebo tam máte vyjmenovaná slova. Potom hranice slov, ta se týká například spřežek nebo složených přídavných jmen. Potom interpunkce, tam máte nejenom čárky, ale máte tam i tečku, otazník, vykřičník, tři tečky a tak dále. A pak poslední pravopisná kapitola jsou velká písmena. A pak je tady tajemně znějící název morfematika. Pod ním se skrývají informace o určování kořene, předpon a přípon. Pak tady máte dvě slovotvorné kapitoly. Ta druhá slovotvorná kapitola se soustředí výhradně na problematiku přechylování. Pak asi nejvíc kapitol je tady věnováno tvarosloví, to protože to tvarosloví je rozděleno podle slovních druhů. Jednak jsou tady podstatná jména, která ještě se zvlášť dělí na skloňování obecných jmen, osobních jmen a potom zeměpisných jmen a názvu institucí. Pak je tady skloňování přídavných jmen, zájmen, číslovek, no a poslední je tady časování sloves. Jedna kapitolka je věnovaná větné stavbě a jednu máte pro zkratky, značky, čísla a číslovky a poslední typografickou pro dopisy a grafickou úpravu písemností. Když například dostanete nějaký úkol ze slohu, tak tady se dozvíte, nebo když ve slohu budete mít za úkol napsat nějaký dopis, tak tady se dozvíte, jaké všechny náležitosti ten dopis má mít. No a potom vlastně máte ještě informace dole k pravidlům českého pravopisu a k nějakým lingvistickým pojmům. Na to nesmím zapomenout. Ta internetová jazyková příručka nevznikla primárně jako učební materiál nebo jako nějaká učebnice, takže je poctivé říct, že nenajdete tam úplně všechno, co asi budete potřebovat pro školu. Třeba nějaké prototypické školské témata, jako je určování druhů číslovek a nebo větných členů, ta příručka nezahrnuje. Proto jsem vám hned na začátku doporučila, abyste si případně proběhli ty kapitolky ještě sami, abyste trošku měli lepší představu o tom, co vlastně se v ní najít dá a nebo nedá. Tak to bychom, myslím si, k té příručce měli v tuhle chvíli všechno. A já jsem vám ještě slibovala, že se podíváme na nějaké další jazykové zdroje. Respektive já vám jenom ukážu, kde nějaké další jazykové zdroje vyhledávat. My totiž máme na webových stránkách Ústavu pro jazyk český seznam elektronických slovníků a zdrojů. Vidíte tady v té záložce, buď můžete takhle vybírat z toho seznamu, nebo když to rozkliknete, tak tady máte ještě jednotlivé elektronické zdroje krátce popsány, abyste vůbec měli představu, co v těch zdrojích vlastně je. A ty elektronické zdroje se týkají, nebo zahrnují jednak výkladové slovníky, jednak různé specializované slovníky, jednak také materiály, které se týkají v tomto případě současného jazyka, v tomto případě minulého historického jazyka a podobně. Mnoho těchto zdrojů je, nebo některé z těchto zdrojů jsou určené spíš specializovaným uživatelům, anebo už pokročilým uživatelům. Nicméně já věřím, že i vás některé z nich mohou zaujmout a třeba na základě nich můžete vypracovat nějaký zajímavý referát nebo esej, anebo se zkrátka jen dozvědět nějaké zajímavé informace o oblasti, která vás baví. Tak já si myslím, že půl hodinka už se nám chýlí ke konci. Já doufám, že jste to se mnou a s internetovou jazykovou příručkou vydrželi až do konce. A především doufám, že vám dnešní informace z toho videa budou k užitku. Vám, případně i vašim rodičům, protože s texty pracujeme každý den a je dobré vědět, kam se v případě pochybností člověk může podívat. To video samozřejmě bylo
časově omezené, takže se tam nevešlo určitě úplně všechno. Takže kdyby vás cokoliv zajímalo, chtěli jste se doptat na věci ohledně vyhledávání v příručce nebo ohledně nějakých dalších elektronických zdrojů, tak se určitě neváhejte zeptat se mě dole v diskuzi. Tak a já vám moc děkuju za pozornost, přeju hezký zbytek dne a ahoj!